samozřejmě jsem to vysvětlil, že na hovna, dobrý pohodička, v pohodě, tak jsme odjeli. Samozřejmě Černou, teď je večer, chlastáme tequilu, ale Černou furt nikde, voláme mu, nezvedá to, prostě hajzl, že jo, jasný. Ale naštěstí ten Černoch byl v našem hotelu. Tamhle zaberte nůž, až přijede ten Černo, tak ho pobodáme, ale když vám ukáže, jak ho pobodá. Takže se ho vyhledněme. A dostane bytí do hlavy. Frére, vole. A to je nebude krást Čechům jejich telefony. To si Po úspěšném opití se alebo celodenní kozovině a zeblití se a jsme trošičku. Jsme jeli, jak jsme chtěli nabrat benzín, a vlastně Černoch vrátil telefon. za mám dalších 60 babek. My jsme kokotí vyhodili 80 babek do vzduchu. To negra. No a pak jsme jeli, že jo, nabrali jsme benzín, vysvětlil se nám auto, takže jsme nechali auto na benzíně, šli jsme do hotelu. Asi 2 kilometry. A pak jsme se v noci vrátili pro auto. V 5 ráno jsme se vrátili pro auto. A tlačili jsme auto jak rychlové, naštěstí nás zachránil asi po kilometru a půl nějaký týpek, který to auto potlačil autem. Ale byli jsme spocení na hovna. Tomáš to ještě nikdy nespotil, jak jsi spotil? Jo, já jsem byl úplně v pohodě. Ale taková kapka. A my jsme prostě dál, co jsme dělali. Doufám, jsme to dělali na Floridu, na pobřeží, čas se koupali v moři v noci. Jsme v městě Naples. A jsme v nejhustším bytečku za nejlepší penízky. Na závěr na byteček. Dva pokoje, 2 koupelny, balkónek, televizka. Čeho jsme jako z Češi ukradli. Viděli jsme tady krásnou hospodku, která se jmenovala Little Prague. Kde jsme měli krásný český jídla, který chutnal jak hovna. Já jsem měl tady z Petu segedínek. A nebyl to segedínek. Nebo to segedínek, bylo to jako něco s hovnem. No a Tomáš měl krásnou svíčkovou, ta vypadala krajská, s příchutí segedínu. Knedlíky se dali krát tak maximálně sekerou, protože to prostě nešlo, to byly mražený na. A potkal jsem tady 2 Slováky. A to ten byt je toho Slováka, protože ubytoval. A co dál? Dál vyrážíme na krokodýly se podívat. A uměli jsme si T-Birda, že nejvíc naleštěnej, úplně topový autičko. Já. Televizián noha, vole. Petra a Aleš. Ty krávo, má krokodýl! Velký jako kráva. Velký jako svině. Ještě řekni, že není velký, ty vole. Šma ty zuby, jenom koukáš ty držky úplně. Děj ho úplně nešpěcala. Tu dám, vole. No není, furt tam je. Já vím, že tam je. Že nevím, kudy na ní mám mít, abych ji chytil. Ty piče, se mi vlítne do ksichtu? Kámo, tyhle nekoušou. Ty pičo, ta je hustá. Ta je úplně obrovská. Kámo, to je Větší, fakt, to co jsem ještě neviděl. ani ve filmu, kámo, ty vole. Ty krávo, to je dobrá zrůda. Počkej, to někde vidět líp? Tady vidím. Ty očumí na nás. Jsem se připravil na skok, vole. Ty vole, jestli mi skočí přímo do ksichtu, tu kameru zahodím do vody. Je natáčí velký loví. Ta je fakt velká. A pojď. Velká. Jsi mě hodně pokoušel? Nevím, zkus to. Přímo do ksichtu mu skočí. Se vůbec nebojí, vole. Má ty komára těch zádech, vole. Prdele, to je kunda. Dobře. Teď děvka vám nejde vlastně to. Vymrdaný. Nenadávej. Kurva, ani nevidím. Stávce v Národním parku v Americe. Na Floridě. Na Floridě. Je tady hrozně moc komárů, jsme poštípaný na hovna. Je tady, našli jsme 2 kobylky a jinou jsme nechytili teda zatím. Našli jsme velkýho hada černýho, to jsme taky nechytili. Ještěrky, ale úplně z komárů. Tady má třeba takový děbaneček. Ty komáři jsou fakt hrozný. Kolem tebe jde asi 10 debila. Máš ho na čele, kámo. No a dál? A
jdeme chytat a co chytíme, tak to vám pak Já jsem ukážeme. strčil do vody nohu, kde byl aligátor. No pěkně přibylo úplně. No a teďka Tak se nám za chvilku přihlásíme, snad už něco chytíme. Pat a Mat, televize hovno. Máme první kobylku. Máme první kobylku. Velká Kousla do kruka. nohy. Čím vypadá? Tybo, to je úplně obrovská. Svině. To je hrozně v prdeli. A dva nám zmizeli zatím pod vodu, takže tady doufám, že nás nikde nevyběhnou. Jsme na nějaký nejhorší cestě. Teďka Čum, on úplně plave k jde na tobě, tebe. vole. Já jdu pryč, vole, jsi posral na krokodýle, já tě povedám. Vole. Jde ven, kámo, tak jdu pryč. Hej, a dva, čím tamhle další, kámo. Já vím, tady je, no. Já se jdu vychcat a byl na něj, vole. By Thunderbird. A fakt mají skurvený komáři, vole. Jinak tohle, co, kámo. chvilku jsme Odevři si lovili okýnko. krokodýly Odevři si okýnko. a do auta nám nalítalo asi 5000 komárů. Dobře. Kde jste komáři? Hustý, je ta příroda fakt hustá. Máme nakrmit pár aligátorů. Našli jsme 3 mrtvé ryby vyvrhnutý na zemi, tak jsme okamžitě vzali do igelitky a jedeme zpátky k aligátorům. Tady v autě. Smrdějí nám v autě, trošičku víc. A jdeme nakrmit aligátory. Další záběr, krmička aligátorů. Dělej, přivaží tam nějak. To hodně utáhni, vole, přes ty, no to bude. No přes ty žábry, podrž to. Bacha. Vyndej ty žábry, vole, dáme takhle za ty žábry, vole. A jak asi? Takhle. Dávaj. Jdi do prdele. Tak dělej. To je hrozný hru. Nikdy ty vole nekostili rybu? To bude dobrý, kámo. A pořádně to utáhni. Ještě. Utáhni pořádně. Kurá, už si třeba pak umýt trusy, ale. Dělej, pojď. To je hrozný chtěl. No, dej tam ruce, kámo. Dělej. Do píči. Ty vole, ty nevíš jak kličku? A nejsi udělat krčka, to si udělat druhý, No. že jo? Teď si fakt bude primitivní. No. Přivaž to na to. Na tenhle konec, tam je to dobrý. Tohle? No. Tady také za ten háček, jak to máš. Není za náma žádnej, já už jsem potřeboval popláknout ruce, kámo. Drž to, dělej. Jsem dokoláme. Dělej, klikni se, ať máš lepší to. Čum dozadu, vole. Čím dozadu to má. Vidíš nějaký? Už jedou, kámo, ale už jedou. Čum tam jede, už jede. Ty krávo, bacha. Kde? Tož to. Kde? Dobrý, ježiš, po ruce ti neskočí, tamhle, čum. Čum, dělej. Ty píčo, toč to, Toč to. toč to dělej. Čum, hele. Ty Ne! On jde pod vodu, čum. Ne, on zdrhá úplně do prdele. Já? Tisni dopředu. Čum, dělej. Ty krávo, čum, toč to dělej. Čum, jako můj prosknul. Dej ho tam zase, dej ho tam. Ticho. Kamo, nedávaj ho tady, ať nedostane nahoru. Vedle debile, co? Ty píčo. Čum, dělej. Mám to. Krávo, dělej to. Kurva, silný jako. Takže dnešek. První koupání na Miami Beach. Na Miami první, ne? Jsme se nekoupali na Miami. Jsme se koupali. Jsi hrozně ztracený. Takže jsme si tady koupali. Nekoupali. Kámo, hrozně ztracený. Kámo, nekoupali jsme se tady. Koupili jsme se tam před tím hotelem? Ne. Ne? No tak to bylo dneska, že? Včera ne? Ne. Včera ne? Ne. No jo. Ani ne, no, že jsme přijeli v noci. Spíš jo, no. A vy jste tam viděli akorát na pláži pak tu party, protože jsme se tam nekoupali. Koupali jsme Petrem, že? Ne, jo, já
Tak dobrý. Tak dneska první koupání na Miami Beach. Já jsme tady druhý, no. Opalování docela v pohodě. Tomášek se malinko spálil, Máš jako malinkou ledu podle pravítka. ale samozřejmě hezky jako vždycky. Hezký obličej. No, No a, jsme viděli i jako nějaký buchtěnci. ale Álu zajímají hlavně jiný fréři. Dneska mě byl další buzerant. To už je druhý za pobyt v Americe. První byl v New Orleans a dneska máme tady druhýho v Miami. Prý, že má rád Čechy. Dobrý, no. Holky zatím nic. Dneska jsme se ještě nakýblovali do nějakého luxusního hotelu na bazén. Jsme se koupali jako místo for free, znáš to, ne? Prostě. No. A teďka se Tomášek vysprchoval Fuj, děláš špinavýma nohama, vole. a my jdeme zpět do posilovny možná, jestli se někam dostane. Ale na Miami Beach. Teda spíš u bazénu, ale byli 15 letý fejáky. 16. Samozřejmě oslovili mě, že jo? Samozřejmě se ulovili, že jo? Máme domluvený večer něco. Tak jsme si koupili pivka. A samozřejmě Ala vymyslel, jestli se pověsíme za tuhle tu trubku. Tak jsem si za ní pověsil. A tady vidíte výsledek, no. Trošku jsem to vytrhl ze stropu. Běž tam udělat, to je celý. Tady je malinko bordel všude, protože ta stěna spadla celá, to je úplně v hejzlu. Ale nic z toho neteče, jak je to dobrý, budeme dělat, že to spadlo samo. Ding dong day, the guy in the car next to us. And he says, Alex is divorced. He says, where you from? And I say, I'm from Europe. Wait, I gotta finish. Okay. He says, where you from? And I say, I'm from Europe. And he says, I like Europe. And then he said, we're from Europe. And I say, from Czech Republic. And he say, I like Czech Republic. And I say, what? Ting dong, ting joy, ting terry, joy. Teplouš. Teploš. Ależ tu niczka. Cats are ugly. Cats are ugly. It's on now, right? Okay. It's on. Peter, Ależ Are the blush because they are the smoke. blush because they smoke. But That is bad. but Tomas is not the Tomas blush because is he not does the not smoke. He is a good Tablosh boy. is the man. Yeah, He's Tomas- Superman. He says a lot. I said like Tomas. Tablosh. I said Tablosh is the man. I meant Tomas. I meant Tomas is the is man. the man. He doesn't is smoke. the coolest boy in the In the world. Word. Because he doesn't From the hood, straight up. Because he doesn't in your smoke. mouth. Yeah. And Yeah. he just flips. He just Way flips cooler in the than pool. your dumb He is little the- dives. He is the Fleagle Flipper. Fleagle flips. That's what you gotta do. Those are famous. The that Fleagle is the flips. best name. Famous Fleagle flips. Famous Fleagle Flips. They're famous in Word up. legal. And they're And just they're still nasty because they smoke. Oh, they're coming back. You better turn the camera off right now. Okay? Jsme se jako trošku přifařili úplně nenápadně. Samozřejmě už jsme tady jak doma, chodíme si dovnitř pro věci, pro kafíčko, jsme na bazénku, všechno pohodička. Máme dobrý dážitek nový, takový docela tvrdý. Docela dost tvrdý, Peťa vám to může popsat. Jsme byli v Taco Bell, že jo, na doporučení jedné chole. Bylo to úplně hnusný to jídlo. A já jsem šel pro pití na benzínu a zastal tam frér v Escaladu Takový obrovský jeep. a říká, že mě zná z pláže, ne. Blbost, prostě si nemůže pamatovat, že jo, ale v pohodě. A že mi dá vizitku a že můžeme přijít k němu na party, že můžu chtít přijít k němu na party. Já říkám, že mám kamaráda, a jo, v pohodě, přijďte na party, dobrý. Že nám dá adresu, že nám zavolá, že všechno zaplatí, že je bohatý, že nějaký ropný magnát nebo co to říkal. A že všechno v pohodě. A že odjíždíme, a říkám, že odjíždíme zítra už. A on že nám všel platí všechno, že tady s ním můžeme být. Takže samozřejmě další úchyl, že jo, jsou prostě magnet na úchyly a buzeranty. Jo, prostě já jsem nebuzeranty. Už mě Ano, už balili 2 nebo 3, no, dobrý. Pohoda. A Peťa mluv. No a to už asi všechno, ne, co jsme zažili. Tak co dneska ty holky ještě? Dneska jsme se krásně vyspinkali. Ten ztracený čas. Ztratili jsme čas s 2 holkama. Bylo to hrozný. Bylo to fakt hrozný. Hrozný. Chovali se, Nejhorší v životě. kdyby jim bylo 10, A kolik jim bylo? 16. Tak snažili jsme se, My že jsme jo? trošku uchyláci.
Snažili jsme se, ale bohužel. Snažíme se, ale oni to nechápou, jak se věci mají. Takže Jsme trošku ostrouhali a zítra půjdeme jít nějaký shopping center, Nakoupit si zase. koupit si nějaké jazříčky a bude to dobrý. Takže pro televizi Hovna. Ála a PT. Ne. Simple Pete. Simple PT. Loser. A Teplers. Bude to docela levný, asi doufáme. A jdeme až na hotel. Když tam máš zádu. co je taxikáři, vole? Čekám na kameru, no. Pojď do zádu. My už za chvilku budeme ve Washingtonu. No už tam jakoby jsme, ale budeme za chvilku v centru.